velice fantáška, tam jsou také diváci, to budou spolupnout. My čekáme ještě na pravená. Červená světla se nám rozsvítila a je odstartováno. Marek Červený měl skvělý start a ujma se okamžitě vede před Jarnem Arnbergem. Tak Marek Červený je první na cikánce. Uvidíme, kdo bude u nálevku. Za to bude 45 nebo červený motocykl Arnberga. A je to Marek Červený, takže Marek Červený vede před Arnbergem, ale Petr Najman skvěle na třetí pozici. Vynikající start Petr Najmana, bravo. Takže Petrovi to vyšlo, ale teď tady budou brzdy a podívejte se, jak Arnberg se to na brzdy vůbec nebojí a už je na zadním kole Marka Červeného. Takže hasičáni už se mohou diváci těšit, protože tato dvojice je v tuto chvíli první za Málem Markově. Je to domácí závodní, pojď ho pozbudit. Ne, rukaču. To je hodně silný, ale stále je tady Marek. To, kterou mám podobrát. Ta suverénní dvojice tohoto šampionátu. Kdyby jsme měli ocenit start Karla Brandnera, který se z 8. místa dostal dokonce na místo 4. Když teď v jedné ze zatáček podlehl německému závodníkovi Wolfgangovi Schusterovi. Ano, ten start Karla Brandnera byl také pozitivní. Jestli jsou teď podojem a tady to Marek Červený. Jedu po! Arnberg, který je nalepený na Marku Červeném.
On potřebuje. Už jsou u nálevku a sledujeme zase ty brzdy Jorna Hamburga. Tak to je zase další pokus. Hamburg se tam rve vnitřkem, ale ne. Zase je tam Marek první. Zatím Hambergovi kousek chybí, zatím ho neposlal. Každopádně stále nám zbývá docela dost kol. 6 kol do cíle tohoto závodu. Tady na výjezdu opět tam Marek červený před Hambergem. Zadu by se měl ukázat za chvíli osamocený Petr Najman, který jede časy 2.19.0. Naštěstí za ním jedoucí Wolfgang Schuster je o pár desetin pomalejší, takže nestahuje našeho zástupce. Ano, zatím je to skutečně solování za Petra Najmana, jel 2.19.92, ale Wolfgang Schuster je také nic neznamená, ale zatím to pro Petra vypadá dobře. Zahalí hrově. Tady však teď neočekáváme útok, protože ta mezera tam je. Ty piče, zase blízko. Petr Najman první je pojď! Musí se stále bránit. Karel Brandner. Tady červený si tam přece vypadá. To poslední kolo tady, kolik tady jsou kola? Hamburg nebude na vrzách zkoušet opět útok a že by teď? Ne, to nevychází a Marek Červený nám stále vede supersporty. Je to pomalu jako přes kopírák dole ve městě, ale to je to místo, kde neustále závodník útočí. Tady vlastně část to Marek udržuje celkem v pohodě a
teď přijde ta rychlá zatáčka u schodu. Tu projel excelentně, je na Jabloňáku a uvidíme, zda to Hamber zkusí u vodojemu. Tam také se na to zadní kolo přibližuje, na zadní kolo Drukomata Červeného. Marku, drž to. Drž to, tahej! Ono vodojemu není moc soustředění na Hamířově, teď Marek tu zatáčku najíždí. To se dalo čekat, vole. Jo, to bylo. A takhle jsme opět viděli ten náznak útoku na Hamberga, ale za tím... Marek Červený stále první, ale podívejte na to, Hamberg hledá si ten nalepený. A teď se obáváme útoku. Teď se připravte dole u Maxdorovy ulice pod Borkem, to možná přijde. Hamberg jde tam vždycky za... Hamberg je první. Kurva! Řekněme na to, hned si dělá drobný náskok. Doufujeme, že Marek Červený udrží tempo a že se ještě porve o to své. No to se mě tady vole. Sledujeme bitvu a tady máme 90 bude. Který má nějaký problém, to je Gregory. Dělej, vole. Pojď, Mario! Od celkové výhle to dramatické, tedy pojďme pohůdat Marka Červeného. Marek Červený a teď v tuto chvíli přijde na první místo. Jo! Tyhle dva komentátory nikdo nenáhradí. Přesně. Naším závodníkem. Tachovská rovinka a tachovské zvíčko. Ty bylo tam za trávu. Co on zaprášilo za ním. Nepustil tam Holanďana, nedal mu šanci. Cílem Marek Červený na první pozici. Takže čekáme na výjezd na Teď si počkejme opět na tu pasáž, kde to několikrát zkoušel Hamberg a kde před malou chvíli našel recept na našeho zápasníka. Opět jíždějí domů. Dobrý náskok a Hamberg tuto chvíli pokorně na druhé pozici. Dobrý. Na třetím místě stále Petr Neumann, 6-4 náskok před německým závodníkem Wolfgangem Schusterem. Tam jeden z jezdců okolo zpět. Bylo by důležité, aby uhnul těmto... To je nepříjemné tady v Hořicích o jedno kolo předjíždět. Ten závodník musí stranou, protože má za sebou pojď, rychlý prosím. Závodu, ať to tam neskomplikuje. Uvidíme, jak... Marku, tahej, vole. Ano, je to snad v pořádku. To znamená, že vedoucí dvojice... Nedělej mi tohle, tahej! To Markovo silné místo. To znamená odhalířovaného. To mělo být pro něj. Víš, před pár kolik jsme viděli, že je tady Hamberg. Takže spadnul ještě jednou.
Ten tady chce spadnout ještě jednou, ty vole. A
děkuji Jezdcům a Michal, viděli jsme tady Kamil Holand, teď tam je ze svými fanoušky 74, viděli jsme, myslím si, opravdu jistě. Právě jsem ani neočekával, že by to tam Albert zkusil na druhé. Kategorii i tu superbajku. Takže máme za sebou tento závod. Já bych teď na internetu požádal.